3, 2, 1, začíná workout, pojďme. Kamča začíná ring muscle ups, Ráďa začíná dvoušvihama na švihadle, nebo takzvaný double unders. Snaží se teda o nějaký MREP, to znamená maximální počet opakování nebo maximální počet kol, takže mě stihnou víc než jedno kolo v těch 5 minutách. Kamča hotová na ring muscle ups, přechází na squat snatche. Radek došvihává na těch double unders. Tak, Kamče se nepovedlo, nevadí. Takzvaný no rep, to znamená nepovedený opakování. Nádhera, přesně, potřebovali jsme to vidět i s tím no repem, jak to vypadá, když se něco nezadaří. Radek velmi rychle švihá ty kettlebell swingy, 20 opakování, Kamča pokračuje unbroken, to znamená bez toho, aby pokládala činku. Skvělý. Pojďte trošku podpořit, je to jenom 5 minutovka, je to fakt záhul. Tak jak vidíte, je to formou tohle nějakého druhu kruháče nebo střídání nějakých, tak Ráďa se tady vyměnil, už ho to nebavilo s tou lehkou váhou dvouruč, takže to vyměnil na kettlebell snatch, alternating, takzvané, to znamená střídavě rukama. Nádherná ukázka různých cviků, vidíte, že je to složený z různých cvičení a obecně ten CrossFit se snaží doopravdy testovat veškeré varianty toho, jak jste zdatný fyzicky, to znamená v některém workoutu musíte běžet, v některém plavat, jindy vzpírat, jindy zase ukázat co největší počet kliků a tak dále. A někdy ten workout je jenom složený z toho, že se snažíte o nějakou maximální váhu jednoho opakování, někdy naopak udělat za nějaký čas co nejvíc opakování jiného cviku nebo právě takového celého cvičení. Tak Radek se dal na deadlifty nebo na mrtvý tah, Kamče na pistolích neboli na dřepu na jedné noze. Každý z nich už se dostává do posledního cvičení. Máte 2 minuty za sebou, zbývají 3. To znamená, myslím, že byste mohli stihnout 2 minutky, teda 2 kola. Tak pojďte trošku podpořit, vypadá, že už si začínají odpočívat zbytečně. A oba dva to nepotřebují rozhodně. Tak, Kamče skoro zapomněla, co jí čeká. Ještě má 30 double unders, takový mezitempo. Ráďa jde na bar muscle ups. Taková úprava rukou. Nice, nádherný provedení bar muscle upů. Vidíte, že se používá keeping v těch bar muscle upech nebo v některých cvičeních. Samozřejmě se v tréninku provádí všechny možný druhy, to znamená i striktní, bez těchto švihů. A myslím, že ve váhové kategorii Radka těch 90 kg je tohle dost obdivuhodný. A oba do druhého kola. Pojďme. 3 minutky za váma, zbývají 2, zkuste stihnout co nejvíc toho druhého kola. Kamča jde na ring muscle ups. A Ráďa je na double unders. Už to začíná být náročný, střídat tyhle tělesné cvičení, dýchací cvičení dohromady s tím střídáním není nic jednoduchého. Tak pojďme, chceme je trošku, minutka půl zbývá. Pojď. Tam to už jde na činku, to znamená druhou část jejího druhého kola. Ráďa stejně tak, jsou na to velmi podobné. Jinak je Kamča k Radkovi, Kamča je jedna z nejúspěšnějších českých závodnic, má nějaké úspěchy na mezinárodním poli v crossfitu. Radek stejně tak, Radek na české úrovni patří k nejlepším závodníkům v Čechách v té normální elitní věkové kategorii, ale i přesto, že je ve věkové kategorii Masters a na mezinárodní úrovni vyhrál už obrovský turnaj, je velice známý a mezinárodní, takže máte tady opravdu crossfitovou špičku. Poslední minutka zbývá, pojď, poder ještě. Oba na čince, Radek byl druhou část jeho druhého kola, už je na mrtvole, 10 opakování. Kamča na squat snatchi nádherně. Pojď, zaber, 30 vteřin zbývá, napal to trošku, ten závěr vždycky bývá vyhrocený. Kamča před poslední stanoviště na pistolí, 9 pistolí. Neboli dřepu na jedné noze. Posledních 15 vteřin, pojďte zkusit dělat co nejvíc opakování z posledního kola, z posledního stanoviště. Pojď 10 vteřin, podpořit nakonec. Závěr crossfitové exibice.
2, 1, čas! Perfekt, veliký pokles pro ně, oba dva skončili stejně na čtvrtém stanovišti druhého kola. Velký pokles pro Kamču Děricovou, CrossFit Komitet Praha, Radka Androvskýho, CFP Liberec. Díky moc, mějte se fajn. Tak jo, přebíráme to.